Jaké hlavní téma si pro svoje úřadování ve funkci zvolíte vy, kromě toho, které jste zmínil už na začátku? Tak v první řadě by to byla obrana svobody projevu. A chtěl bych se zapsat do historie jako prezident, který i ve své funkci dělal to, co dělal celý život. V totalitním režimu a konec konců i v tomhle, který má tendenci k tomu svobodu slova, čím dál tím více omezovat. Co máte konkrétně na mysli? A zároveň bych chtěl patřit těm, který bude dbát na to, aby sociální smír, který tady je, byl znova, který tady chybí momentálně. Dostáváme se do situace, kdy hrozí poměrně velké problémy, tak aby sociální smír byl znovu nastolen.